Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Po delší době se zase podíváme na vtipy, jenom chci upozornit, že některý z těch vtipů můžou být možná trošku nevhodný nebo černý. Tak černý, že s Ježigulíkem. Zároveň tam jsou i vtipy od vás, takže jdeme rovnou na to. Pepíček se ptá paní učitelky, je to pro vás a strká se to do vás, co je to? Pepíčku, ty sprosťáku, zuří učitelka. Já? Vůbec. Jsou to květiny, ne? Jsou pro vás? A dávají se do vás. Učitelka se teda uklidní a o přestávce jde do kabinetu, kde tenhle ten vtip vypráví svý kolegyni. Hele Boženo, je to pro tebe a strká se to do tebe. Co to je? No a v ten moment jde kolem kabinetu Pepíček a říká: paní učitelko, vykat, jinak je to kokot. Ve třídě plný blbečků se rozčiluje učitel. Vždyť vy jste úplně blbí. 80% z vás letos určitě propadne. A najednou se zezadu ozve: haha, tolik nás tu ani není. Ty vole, Maty PK. Rozhovor dvou kamarádů o víkendovém programu. Co budeš dělat v sobotu? Já? A půjdu si koupit brejle. No a pak? Pak uvidím. Lukáš Brabec, kámo, s tebou něco není v pohodě. Už jako malá jsem byla hrozná mrcha. Strkala jsem si kamínky do prdele, aby spolužáci měli odřený čuráky. Taky nesnášíte, když přijdete k někomu domů. A oni nezavřou hubu a furt se vás ptají na dementní otázky, jako třeba kdo jste, co tu chcete, nebo to je skutečná zbraň? Potká sněhobílý sněhulák černého a ptá se ho: hele, odkud seš? Z Afriky? Ne, z Ostravy. Jan Musil. Žena má sex se třemi muži. Jenže jí najednou napíše manžel, že už je ve výtahu paneláku a tak se ti muži musí schovat. První jde do kuchyně, druhý jde do koupelny, no a třetí bohužel v tom bytě nenajde nic jiného než středověký brnění. Najednou se otevřou dveře odbytu, vejde manžel a tak vychází první milenec z koupelny. Paninko, ty trubky jsem vám opravil, účet vám pošlu později. A odejde. Najednou vyjde druhý z té kuchyně a povídá: mladá paní, plyn už vám funguje, účet vám pošlu později. A taky odejde. No a ten v brnění tam čeká 3 hodiny, najednou se naštve, rozejde se a povídá: dobrý den ve spolek, jdu dobře na Karlštejn? Maminka se ptá Pepíčka: tak co Pepíčku, co jsi dneska dělal ve škole? Mami, já o tom teďka nechci mluvit, víš co, stejně to večer uvidíš ve zprávách. Fakt nesnáším, když jdu kolem bezdomovců a oni na mě chřastí těma kelínkama s drobnejma. To se vážně musí vytahovat, že mají víc peněz než já. Personalista. A pane Jelínek, kde se vidíte za 5 let? No a ten mu odpoví: obecně vnímám svoji největší slabinu, asi schopnost naslouchat. Petr přijde v noci domů úplně ožralej a za chvilku jde budit manželku. Jitko, víš, co se stalo? Petře, nevím. Představ si, já jsem šel na záchod a světlo se samo rozsvítilo. A když jsem odcházel, tak se světlo samo zhaslo. Já myslím, že získávám nějaký super schopnosti. Bože Petře, ty prase, ty se zase vychcel do ledničky. Rozhovor pacienta a lékaře. Pane doktore, kam mě to vezete? No, do Marnice. Ale teď já ještě nejsem mrtvej. Však tam taky ještě nejsme. Můj děda, ten měl lví srdce. A doživotní zákaz vstupu do pražský zoo. Jdou dva policajti v noci parkem, když na jednoho přijde nutkání dojít si na velkou. Hej Toníku, víš co, počkej tady chvilku, já si musím jenom tady odskočit za keřík. Tak jeho kolega Toník čeká, poslušně přišlapuje na cestičce a najednou uslyší skřový hlas. Tondo, hoď mi sem prosím tě baterku. Tonda jí teda odepne, chce mu ji hodit, ale nejdřív se ho zeptá. To tam hledáš hovno? Ale ne, hovno už jsem měl v ruce 4x, já hledám obušek. Pracovnice úřadu se ptá pána: a jaké je vaše povolání? Já jsem televizní divák. Ale teď to přece není žádná práce. Fakt? To je zajímavý. Moje manželka mi to taky říká. Víte, co je nejhorší pro narkomana? Plastová lžička. Sedí dva policajti na mostě a kaděj do řeky. Strážmistr tam chvilku sedí a pak se s obdivem zeptá: pane kapitáne, jak to děláte, že vám to hovno pokaždý tak krásně pleskne? Víš, no já si vždycky nejdřív stáhnu nohavice. Moje žena mi naznačovala, co bych chtěla na nadcházející výročí. Já bych chtěla něco, co z 0 na 100 udělá za 3 vteřiny. No, tak jsem jí koupil váhu. Jestli pak víte, jak se říká ženě, která naprosto přesně ví, kde každou noc je její muž? Vdova. Ve 2 ráno se zbudí ženská a budí svýho manžela. Karle, já mám strašnou chuť na chlapa. Ten manžel se rozespalej na té posteli posadí a říká: to si děláš prdel, ne? Kde ho mám asi teďka ráno schánět?
baru hrajou dva chlapy proti sobě pokr. Já mám 3 esa. A vy? No, já mám jenom revolver plný nábojů. Tak to jste vyhrál, pane. Že to máte ale dneska čertovský štěstí. Já vám děkuju, že jste se podívali na tyhle vtipy. Doufám, že se vám líbily. Pokud tě budu moc rád, když hodíte like. Nice. OK. Na můj merch, konkrétně na trička a na mikiny, je právě teďka na Real Geeku 20% sleva. Zároveň ke každý objednávce, kde budete mít můj merch, dostanete zdarma jako dárek stejkovskou klíčenku. Tady se určitě podívejte na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.